Jmenuji se Patrik a čínsky jsem se začal učit loni, když jsme přijeli sem do LTL Chengdu, moc se nám tu líbilo, tak jsme se sem letos vrátili a s kamarádem jsme z Prahy. Ano, já jsem taky Patrik, ale jen 21 let, učím se čínskou, chtěli jsme se učit čínsky minulý rok tady v LTL a vrátili jsme se, abychom mohli pokračovat. Vždycky mě bavila Čína jako taková a chtěl jsem se sem podívat a řekl jsem si, že nejlepší způsob, jak to jako spojit, je se začít učit jazyk, tak jsme sem přijeli loni a začali jsme učit základy a pak to nějak pokračovalo. Pro mě osobně, já si myslím, že naučit se nový jazyk vám dá novou perspektivu kultury, novou perspektivu světa, můžete se spojit s více lidma a myslím si, že čínština je jako hodně užitečný jazyk asi v celém světě. Tak naše učitelka je skvělá, protože já jsem absolvoval hodně kurzů v různých zemích a všude to bylo takové jako velká akce, kde bylo strašně moc studentů. Tady nás ve třídě bylo kolik 4 nebo 5 a bylo to super, takže naše učitelka byla velmi přátelská a nejenom, že jsme se učili ve třídě, ale po třídě nás třeba vzala na oběd nebo jsme se šli podívat po městě, což bylo super, takže ta atmosféra byla prostě taková přátelská. Já jsem měl učitelku Pan. Musím říct, že jsem velice spokojený s naší učitelkou, bylo to super, naučila nás spoustu nových věcí, ale mimo čínštiny nás učila i nějaké kulturní věci, naučila nás lehkou geografii Číny, vzala nás na výlety. Celková atmosféra byla super a nemohu se dočkat, až přijdu zpátky. Tak procestoval jsem už pár měst v Číně, ale Chengdu se mi líbí ze všeho nejvíc, jelikož je to takové, ne menší, ale je to taková rodinná atmosféra. Je tady všechno blízko a lidi jsou tady strašně přátelské a taky je tady nejlepší jídlo. Sice je to trochu palivější, ale je to tu moc fajn. Já si myslím, že jsme si zvolili Chengdu, protože není to stereotypní, je to něco jiného. Moc lidí sem nejezdí z naší země a chtěli jsme zkusit něco, co není ještě populární. Určitě bych doporučil LTL všem, kteří se nejenom chtějí naučit čínštinu jako takovou, ale poznat Čínu trochu víc, poznat super partu lidí a prozkoumat to, co nabízí Chengdu a okolí, takže určitě doporučuji tento zážitek všem. Tak stejně samozřejmě jako doporučuji, za mě to byl nejlepší zážitek za z léta a věřím, že se už vrátím zpátky. Zase za rok. Zase rok.